Mezi živnostníky ve stejném kraji zvítězila Marie Házová a Libor Menhardt. Vyrábí izolační materiály, které se používají nejen ve stavebnictví, ale i v potravinářství, zdravotnictví nebo sportu. Na českém trhu působí téměř 20 let. Po celou dobu vyrábí a prodávají tepelnou izolaci, nejnověji víceúčelovou reflexní fólii. Nápad podnikat v tomto oboru vznikl ve Srubu. Tam, kde teda jste měla nádherné přiznané dřevo, kde jste měl velice příjemný pocit z té krásy, tehdy jsem měl tu myšlenku dostat na svět speciální teda izolaci, která by vynikala mikrotlouštkou a maxivýkonem. De facto ještě předtím, než jsme začali mít tu výrobu, tak už jsem měl spoustu teda teoretických, tak říkajíc, poznatků v šuplíku, podobně jako třeba skladatel, který má celou řadu odložených věcí. Začínali jsme s folí z radiátory. V té době vlastně se folie za radiátory ještě nedávala, protože nikdo nevěřil, že cena tepla bude tak významná a tak bohužel drahá. Situace v současné době je taková v oblasti nízkoenergetických a především v pasivních konstrukcích a stavbách, že požadavky na tepelnou ochranu budov jsou v rozsahu minimálně od 30 cm objemové izolace, třeba skelné nebo minerální vlny, až do tloušky 50 cm. My dokážeme tento materiál nahradit v milimetrech. Marie Házová je patriotka a i když ji oslovili nadnárodní hobby markety, dodávat jim své zboží odmítla. Naše výrobky jsou v, pouze v českých obchodech. Přiznám se, že nepodporují giganty a zboží jim nedodávám a nikdy dodávat nebudu. Nelíbí se mi to, že prostě na našem trhu se zlikvidovala česká síť obchodů. Jejich izolace je ale třeba i na zámku v Horažďovicích nad velkým freskovým sálem. Nejčastěji se na firmu obrací projektanti a architekti. Stavební zlační pás se dává nejenom do střechy, do podlahy, do stěn, ale berou ho ode mě třeba výrobci spevňování vložek do bod, berou ho výrobci bazénů, dává Dává se do sauny, dává se do obytných přívěsů, slouží u auta na přední sklo. Aby se zveditelnili, účastní se různých výstav po celé České republice. Pomalu se jim daří prosadit se i v zahraničí. V současné době děláme minimálně. 8 až 10 výstav. Máme užitné vzory chráněny na Slovensku. Tam už vlastně máme firmu, která nám tam naše zboží na Slovensko dováží. V současné době jsou tam první kontakty dělány na Anglii. Po celou dobu, co tepelné izolace vyrábí, intenzivně pracují i na vývoji. Od první myšlenky až po to, kdy se reflexní folie dostane na trh, uběhnou ale roky. Jana Horká, Česká televize.